Takže teď jsme si tak nějak jako ukázali to základní durový blues. Proč říkám durový? Protože existuje i spousta molových dvanáctek, taky na tři facky, tak spolně jak se říká, 1, 4, 5, a tak to si můžeme ukázat ještě něco takového. Zajímavostí je, že tam v podstatě vlastně ta melodika je téměř stejná, protože i v tom durovým blues je v podstatě durmolová. Jo. Takže pojďme třeba v nějaké zase jiné tónině, třeba v Dčku. Tohle to je zrovna vlastně úplně taková prehistorická harmonie, kterou si napsal Peter Green z Fleetwood Mac. Je na to text s názvem I Love Another Woman. Jo? Je to taková rumbička. To se pak dostane ještě jako k různým rytmům právě. Jo? Byla, na začátku jsem hrál striktně bluesovou pentatoniku a pak už jsem začal hrát tak, jak to cítím, prostě i s těma harmonickýma změnama. Pokud budete vycházet z funkční harmonie a z těch akordů, tak zahrajte si to d-moll. Pak to jde do G-moll. Ono to vypadá docela složitě, ale zase tak složitý to není, ale jak jsem říkal, doporučuji studium, že dnes už jsou na internetu absolutně veškeré informace k tomu potřebné, takže znalost církevních stupnic, vůbec obecně znalost všech stupnic ve všech polohách je takový základ. Znalost té pentatonické stupnice ve všech polohách, bluesové stupnice, zmenšený, zvětšený a tak dále. To tady nemá smysl vysvětlovat, to by bylo asi tak na 180 dílů jako nějaký videoškoly. Já spíš můžu ukázat jen ten svůj přístup a nějaký to svoje vnímání toho. Takže
tohle to byste se měli jako rozhodně naučit, plus když se jedná o tu harmonii, jak už jsem ukazoval, tak když hraju d-mol, tak bych měl vědět, co ten akord vystihuje, jo, takže... Jo, že... Třeba devítka, i to i po těch stupních je to dobrý znát. Tohle je jasný rozklad, jo? Do devítky. Když to změní na durový akord. Neustále se prostě přáteli s tou harmonií, jo. Tím v podstatě nejlepší ten hráč je vlastně ten, který, podle kterého poznáte, kde se pohybuje v harmonii, jo. Ta znalost harmonie si myslím, že je hodně důležitá. Čili tady je ta tónika, subdominanta, dominanta, pak se změní na durovou, jo, a to krásně zapadá zase zpátky do toho demo. No tak to je celkem... Ona se ta molová dvanáctka samozřejmě hodně používají v jazzu, ale to si řekneme příště.